Tak dál, prosím, jsme v 33-34 a nejspíš už budeme pokračovat v dalších oddílech. Do řádné diskuze, pan Sadeke. Ne, já mluvím, já mám tady příspěvek normálně standardní. Aha, tak pokračujte, tak mluvte. No, děkuju. Tak přesto to já musím dát zapravdu panu Kosovi s tou mediální politikou, že já nerozumím tomu, proč, když se rekonstruuje mediální PR oddělení, tak bychom tam měli mít takhle obrovské finanční prostředky. Až budete mít mediální a finanční oddělení naplněné a přijdete s nějakým jasným návrhem, co chcete jako rada dělat, prezentovat a kolik to bude stát, tak to tam pojďme vrátit. Myslím si, že to bude úplně stačit při úpravě finančního plánu v půlce roku. Takže já dávám návrh na to vynulovat tyto položky mediální politika a propagace mlčil a převést tyto volné finance, což je několik milionů korun na opravy komunikací panu Vrkočovi do oddílu 22, protože to je potřeba na rozdíl od nějakých nesmyslných propagací TV Praha a Pražský patriot a podobně. Takže tady v tom dávám zapravdu panu Kostovi a doufám, že můj návrh podpoří. Tak a teďka se přesouvám dál na oddíl 5 a chci zeptat paní starostky na lékařskou službu první pomoci. Já pořád jí beru za slovo to, co mi slíbila v prosinci, že se nemusím bát, že lékařská služba první pomoci bude prodloužena v příštím roce. Máme teďka smlouvu do konce tady toho roku. Já si velmi dobře pamatuju, že jsme to soutěžili my, jak jsme se dostali do problému, že jsme od ledna neměli rozpočet a potřebovali jsme zasmluvnit tu soutěž vlastně z toho předchozího roku na ten další rok. To znamená, chci se zeptat, v tom rozpočtu tady nemáte žádné navýšení, nemáte tady žádné peníze navíc. Jak budete zasmluvňovat v prosinci tady toho roku nejpozději, až to vysoutěžíte na ten další rok? Jak to uděláte? Jestli můžete odpovědět teďka hned, děkuju. Samozřejmě děkuji a tímto trošku toho tedy využívám, protože myslím, že můžeme ty dotazy už pokračovat do 35, 36, 37 a 43, to znamená až po sociální služby, protože zjevně ta diskuze buď se teda motá, anebo je dlouhá a přitom z toho nevzejde žádný návrh konkrétní. Ještě ten konkrétní s tím tiskovým, pane Prokope, si tedy dáte písemně. A lékařská služba... Já už jsem předal asi 8 návrhů. Jasně, teďka ten poslední. K lékařské službě první pomoci. V návrhu rozpočtu je ta částka zatím stejná, respektive tento rok bude stejná. Tam nemá význam žádné navýšení, protože případné další úvahy s pohotovostí a její rozšíření do dalšího roku by se týkalo až roku dalšího. Já jsem při volbě, nebo nevím, jestli to bylo při příležitosti vašich návrhů bodů, říkala, že pohotovost je samozřejmou součástí naší pozornosti. I minule jsem říkala, že jsem to byla já a moji kolegové, kdo stáli v mrazu před Čustovkou a sbírali podpisy, až 3000 podpisů pro její zachování, tudíž považuji za naprostou samozřejmost, že budeme dál o prodloužení pohotovosti jednat. Smlouva končí tento rok, výběrové řízení může být v uvozovkách delší, tudíž by se mělo začít co nejdříve. A je předjednána schůzka s provozovatelem pohotovosti, tak, aby jsme mohli začít se o tom bavit. A první dotazy právě směrem dětské pohotovosti byly učiněny již minulý rok a i při těchto prvních kontaktech s provozovatelem pohotovosti dospělé a pohotovostní lékárny. Takže já v tuto chvíli směrem k rozpočtu tam nevidím jediný důvod pro navyšování, protože není čeho, je tam smlouva. A pro příští rok ty informace zatím jsou takové, že jsme před jednáním o prodloužení a před zahájením výběrového řízení. Tak, technická paní Dolanská. Já jenom moc nerozumím, proč tady přeskakujete z jedné kapitoly na druhou. Já tady trpělivě čekám, až na mě dojde řada s tou kapitolou 33. Já mám konkrétní návrh na úpravu. Děkuji, já prosím nepřeskakuji, jenom rozšiřuji již záběr tady pro diskuzi, protože třeba kolegové, pan Prokop, vyčerpávají 5 příspěvků na jeden oddíl a potom vy ostatní se nedostanete tam k diskuzi, takže já jediné, co jsem udělala, je, že jsem tady, prosím, otevřela možnost teda diskuzi až do oddílu 43, takže klidně hovořte k tomu, k čemu jste byla přihlášena. Technická pan Prokop.
Mě by zajímalo, jak jako já můžu vyčerpat diskuzi, někdo další se nedostane do řady, když já čekám v té řadě stejně jako všichni ostatní, tomu nerozumím. Ale vy jste nepochopila můj dotaz. Vy, abyste mohla v prosinci podepsat smlouvu na příští rok, potřebujete dvojnásobek v tom rozpočtu. Jak to vyřešíte? Máte tam jenom na tento rok. Vy nemůžete podepsat smlouvu ze zákona v prosinci na další rok, pokud na to nemáte finance. Tak jak to vyřešíte? Děkuju. Tak to... Tak prosím paní vedoucí Davidovou, já předpokládám, že to možné je. Davidová, dobrý večer. A opravdu to není možné, nicméně očekáváme vratku daně z příjmu právnických osob a tam je počítáno na pohotovost. Ano, tak pardon, takže tak. Do diskuze pan Sedeke. Děkuji. Paní starostko, mě to nedá. Jo. Já když vás poslouchám, přece jenom každý by měl mít nějakou základní kvalifikaci. Když starostka velké městské části řekne, že je možné podepsat smlouvu, která není rozpočtově krytá, že se domnívá, že to jde, no nezlobte se na mě, ale to je opravdu už v rovině, která začíná hraničit s fraškou. No, prostě prosím, dovzdělejte se. To za prvé. Za druhé, nevím, k čemu směřujete tou snahou o zkracování té diskuze. My schvalujeme ten nejzásadnější dokument, dokument, který říká, jakým způsobem tato městská část bude v nejbližším roce hospodařit. Ten dokument má odrážet konec konců vaše politické priority, protože ty se realizují na základě vyčleněných peněz. A vy prostě se tady snažíte nějakým způsobem zkracovat nebo upravovat tu diskuzi. To teda zcela upřímně se mi nelíbí a výhrada vůči panu Prokopovi, že zabírá někomu místo, tomu opravdu nerozumím. To je prostě fronta a když někdo bude chtít se přihlásit, tak se přihlásí bez ohledu na to, jestli byl přihlášen pan Prokop jednou nebo pětkrát. Jo? To jako mi taky nedává smysl, tato vaše věta. Pak v neposlední řadě se chci vrátit, právě jak to takhle spojete, to fakt obtížný, k těm výdajům na Metropol TV, nebo TV Praha, abych byl teda přesnej, protože mě překvapuje, když jste to tak strašně kritizovali, že to tam máte. A ta vaše zdůvodnění, že to tam máte, protože se něco rekonstruuje, no nezlobte se na mě, ale v tom případě to tam všechno nandejte s nulou, ty položky si, ty peníze si někam dejte stranou a pak je narozpočtujte podle toho, jak to zrekonstruujete. Kdybych byl ošklivý, tak řeknu, podívejte se, jak to udělalo hlavní město v této věci. 17 miliard právě, protože se nevědělo, kam to půjde, se dalo stranou s tím, že se narozpočtují potom podle konkrétních politických priorit, který se dál schválej. Takže opravdu tenhle ten postup je buď totální diletantství, anebo zatím něco je, do čeho my teď nevidíme a máte nějaké skryté úmysly. Ale nezlobte se na mě, to, co jste teď řekla, je doopravdy už bizarní. Děkuji, paní zastupitelka Dolanská. Tereza Dolanská, TOP 09 STAN. Já bych poprosila technickou obsluhu. Dávala jsem materiál. Konkrétní návrh zrušit funkci tiskové mluvčí. Jednak tisková mluvčí nemluví, a jednak má velký konflikt zájmu, protože dřívější radní a nynější zastupitel, vlastně její manžel, takže já si dovedu představit, jakým způsobem paní Kočicová hájí zájmy městské části. Trochu mi to připadá, jako kdyby manželka pana Babiše, paní Monika Babišová, byla mluvčí vlády, takže tady je mnoho důvodů, proč tuto funkci jako celkově zrušit, protože stejně je absolutně neviditelná. Úspora 429 tisíc korun. Další věc na zrušení je televizní vysílání, které slouží jako PR radnice. Radní v té televizi lžou, malují tady situaci na Praze 11 na růžovo. Nikdo ze zastupitelů Hnutí pro Prahu 11 nebyl vyzván k tomu, aby v této televizi mohl prezentovat svůj názor, takže vlastně to slouží jenom pro nějakou úzkou klientelu tady a není ani naplněn tiskový zákon, nebo mediální, aby byla tato televize vyvážena. Úspora 306 tisíc. Děkuji. O zrušení participativního rozpočtu, respektive... Takže já bych chtěla pochválit pana Kose, že je konzistentní ve svých názorech, tak taky doufám, že podpoří můj návrh.
Když jsem se dívala právě na to odůvodnění v komentáři, tak u mediální prezentace máte 429 tisíc korun na konkrétní smlouvu, konkrétní tiskové mluvčí, protože to je dohledatelné v registru smluv, že se jedná o paní Kočicovou, která teda, jak jste říkali, skončila, takže není žádný důvod tam teďka těch 429 tisíc korun mít. Pokud jde o to televizní vysílání TV Praha, tak ani tady jsem si nevšimla, že by HPP 11, Piráti a Praha sobě dávali tam prostor k vyjádření opozici, takže to je prostě taky na zrušení 355 tisíc korun. A tyto prostředky bych ráda přesunula do kapitálových výdajů v oblasti kultury, kde navrhujete nulu. Přitom v komentáři máte uvedeno rekonstrukce objektu KC Zahrada. Položka je určena na druhou etapu rekonstrukce objektu, odhad ve výši 15 milionů korun. To je výměna oken a rekonstrukce fasády. Tato oprava je po 20 letech bezpodmínečně nutná. V zásadě lze v tuto chvíli již hovořit o havarijním stavu. Projektová dokumentace je již hotová a je možno i hned začít soutěžit dodavatele předmětné rekonstrukce. Takže potom nechápu, proč je tam nula, když se jedná tedy doslova téměř o havarijní stav. A ono opravdu hrozí, pokud to odložíte ještě o další třeba rok, že prostě tady to kulturní centrum bude muset být zavřeno. Jo. Takže já bych navrhovala přesunout tam na tuto položku částku 1 000 000 korun, a to tedy z té mediální politiky, to je 784 tisíc korun a ten zbytek 216 tisíc. Zatím tedy bych navrhla z rozpočtové rezervy neúčelové a předložím tedy písemně návrh výboru. Jedná se teda o částku zatím jako symbolickou, 1 000 000, vím, že to bude stát víc, ale aby aspoň bylo jasné, že se tomu teda letos budete věnovat, protože opravdu to hoří. Děkuji. Prosím o klid v sále, paní zastupitelka to stihla dokončit, ale... Já se omlouvám, ale potišej. Do diskuze pan Kos.